Je bezměsíčná noc. Tma jako v hrobě a vy, ponoření do svých myšlenek, se procházíte opuštěnou ulicí. Náhle se nečekaně vaše okolí změní a vy se propadáte do jiné dimenze. Cítíte se nejistě. Ta ulice, kterou jste jako ve snách kráčeli, už není tou samou ulicí. Všude kolem vás je nepropustná temná mlha. Víte, že je něco špatně. Něco je jinak, ale co? Mlha je neprůhledná jako těžký závěs. Nevidíte téměř na krok a přesto k vám z dálky vítr, co si určitého nese. Kousek od vás se ozývá divný nářek. Snad tlumený dětský křik. Chcete to plačící dítě ochránit a tak se pomalu a tápavě vydáváte za tím zoufalým hláskem, který volá o pomoc. A náhle se z té mlhy, husté jako pochmurné černé mléko, před vámi vynoří prapodivná obrovská budova. Zdá se, že ten dětský kvílivý nářek vychází odsud. Čím víc se ale k budově blížíte, tím divněji ty zvuky zní. Už to není nářek, ale jakýsi chichotavý smích, který teď zní zlověsně a děsivě. Konečně stojíte přímo před budovou a po pravici si v mlze všímáte jakéhosi starého nápisu. A na něm stojí Státní škola a nemocnice Pennhurst, Spojené státy. Křik zesiluje. Stejně není cesty zpět, a tak se vydáváte do útrop této pekelné budovy, abyste o ní zjistili víc. Je to sen, nebo není? Budova Pennhurst ve Spojených státech, konkrétně v Pensylvánii, v městečku Spring City, byla kdysi psychiatrickou léčebnou. Její vznik se datuje na počátek 20. století. Měla sloužit nejen pro léčbu tělesně i mentálně postižených dětí, ale i jako škola. Šlo o rozsáhlý a zabezpečený komplex budov ve střeženém prostoru a její oficiální název zněl Pennhurst State School and Hospital. Léčebna byla samostatná. Měla dokonce i svůj hřbitov, obchod a hasičský sbor. Brzy po zahájení jejího provozu se ale situace změnila. Léčebna musela začít s přijímáním nejen nemocných dětí, ale také přistěhovalců, sirotků a dokonce i zločinců, které nebylo možné jinde umístit. Následky toho byly nedozírné. Velká přeplněnost a nedostatečná péče při malém počtu přetíženého personálu. Výsledkem byl celkový úpadek, který neměl obdoby. Zajištění péče, která byla potřebná pro zdejší pacienty, tak aby se uzdravovali, začalo představovat nadlidský úkol. Denní fyzické úkony, jako měnění plen, sprchování a pomoc při chůzi, byly potřebné stejně jako vzdělávací programy. Kvůli přelidnění a nedostatku školených pracovníků bylo ale nutné oba typy činností přesunout na vedlejší kolej. Nízké mzdy, dlouhá pracovní doba a přeplněné pracoviště odrazovalo mnoho kvalifikovaných lékařů a sester od zájmu tu pracovat, což celou situaci ještě gradovalo. V roce 1946 v celém komplexu pracovalo jen pouhých 7 lékařů, kteří se starali o více než 2000 pacientů, z nichž polovina neměla pokoj a stále čekala na přijetí. Sčítání pacientů pak v roce 1955 vyvrcholilo číslem 3500. Terapeutické objekty byly sice postaveny, ale nepoužívaly se. Důvod? Nedostatek vyškolených pracovníků. Problém financování také stál na údržbě budov a denní rozpočet pro každého pacienta klesl tak nízko, že nemohly být už plněny ani některé základní potřeby. Vzhledem ke špatné pověsti, léčebna postupně přišla
o dotace a další finanční prostředky. Situace se dál zhoršovala. Léčebna musela společně s jinými pacienty přebírat například i sexuální devianty. A tak začínalo docházet k šikaně a znásilnění mezi pacienty. A tím i ke změně chování personálu. Neudržitelné podmínky nakonec vedly k tomu, že zde byli pacienti připoutáni k postelím řetězy a také byli mučeni. Zprávy o bití pacientů, jak personálem, tak ostatními pacienty, byly na denním pořádku a nechyběla ani přepadení a uměle prodlužovaná doba izolace. To vše se samozřejmě dál podepisovalo na psychice jak personálu, tak pacientů. Následovalo nevyhnutelné. Zdejší obyvatelé se propadali stále víc a víc do hlubin šílenství. Místo toho, aby se jejich stav zlepšoval. Bývalý pacient Ronald Johnson píše o svých zkušenostech v Penhurst ve své autobiografii Ztracený v poušti světa. Některé z údajných zneužití Penhurstu zahrnují připoutání pacientů ke stěnám, připoutání dospělých pacientů do dětských postýlek po celé dny a dokonce do očí bící vraždění problematických pacientů přímo na chodbách před zraky ostatních. Ty stěny jsou nasáklé krví a utrpením nebohých. Ti však, i když už tu s námi nejsou, zůstali na tomto místě a vyprávějí svůj příběh dál, jen jinak. I když byla v roce 1968 Penhurst prověřována národními orgány, k jejímu definitivnímu ukončení provozu jako léčebny došlo až v roce 1986. Areál připadl majiteli Richardu Checagianovi, který se jej rozhodl pomocí ochranky zabezpečit před řáděním vandalů. A byla to především ochranka, která začala upozorňovat na velmi podivné jevy, se kterými se při obchůzkách setkávali. Často byl slyšet tajemný šepot. Očití svědci upozorňovali na neznámé stíny postav, které je v areálu děsily. Například Daniel Haar se svým parťákem vypověděli, že v noci při obchůzce několikrát viděli, jak z okem budovy vykukují strašidelné hlavy. Když však příslušné místnosti prohledali, byly zcela prázdné. Majitel nejprve nechtěl těmto podivným svědectvím svých zaměstnanců věřit. Nakonec to byl ale i on sám, kdo se na vlastní oči přesvědčil, že to není výmysl. Při jedné z obchůzek totiž na vlastní oči spatřil malou holčičku s blond vlasy v bílých šatech. Jak si ho prohlíží, velice nepříjemným pohledem. Pak se rozplynula. Tuhle malou holčičku tady spatřila řada dalších svědků a není vyloučeno, že tam její duše bloudí dodnes. Majitele objektu zjevení holčičky vyvedlo natolik z míry, že nechal Penhurst důkladně prověřit i několika skupinami, které se zabývají paranormálními jevy. Paní Briana z Philadelphie se svým týmem lovců duchů potvrdila, že i oni se tu během vyšetřování s přízrakem holčičky setkali. Seděla prý s koleny u brady a se zaujetím si přítomné prohlížela, než se rozplynula. Skupina vyšetřovatelů také několikrát zaslechla na některých místech dětský smích. A celkově se v tomto prostoru necítili moc dobře. Další skupina lovců duchů při šetření v jedné z budov pořídila zajímavou nahrávku. Mužský hlas na ní srozumitelně vyslovuje větu: neměli žádné zuby. A skutečně, nahrávka byla pořízena v bývalé zubní ordinaci, kde byl prý kromě ošetření pacientů vykonáván i jeden příšerný trest. Ti, kteří se v zuřivosti a sebeobraně snažili bránit a pokousali personál, přišli tady o všechny své i zdravé zuby. Budova Quaker patří mezi místa, kde můžete nejčastěji potkat přízrak neznámé malé holčičky. Její duch
tady prý svou malou neviditelnou ručkou škrábe návštěvníky. A pohybují se tu také stíny, které vás vytrvale sledují ze tmy. Další hlášení také mluví o podivných hlasech, které se tu ozývají. Zjevují se zde přízraky a předměty, aniž by se jich kdokoliv dotknul, létají chodbou. V Penhurstu proběhlo už velké množství významných paranormálních vyšetřování a téměř každý z týmů měl alespoň jednu děsivou zkušenost. Po všech těch šílenostech, které sahají za samé hranice lidského chápání, se jen stěží vypotácíte opět ven, před tuto budovu. Jste vyčerpaní a v šoku. Země se pod vámi otřásá a vy znovu stojíte v té děsivé mlze, která tu byla s vámi od chvíle, kdy jste nahlédli do jiné doby. Z ní teď vystupuje jakási temná, zdeformovaná bytost a natahuje po vás ruku. Od šílenství vás zachrání milosrdná ztráta vědomí. Po chvíli se probouzíte ve vám dobře známé ulici. Byl to jen sen? Říkáte si, a v tom vám v kapse zazvoní telefon, který byl ještě před chvilkou v tom přeludu nefunkční. Vytáhnete jej a podíváte se na displej. Na něm se začínají promítat děsivé záběry duší, které jste právě potkali, a objevuje se i text. Dnes a denně jsme tu s vámi. Dnes a denně se ukazujeme. Nevěříte? Tak sledujte. I'm not afraid, man. Come on out, man. Yes. Hello. Oh, fuck. Whoa. Place, all the like, glass is shattered and stuff. So it's got to be that window? It'd be that window, barn. I'm trying to light back here. Boy. Johnny. Did you hear that? What was that? I heard something. It was this light bulb, dude. What light bulb? Look. Oh my God. That wasn't already there? No.上次来没有这玩意儿了吗，兄弟们？啊！我看啥玩意儿了？我操你妈！我操你妈塞！我操你妈！我操你妈！
我操！我操你妈！生气了，兄弟们！我操你啊！我。操你妈的！现在不知道在哪儿。我操你妈！我操你妈！我操你妈！一个脑袋，兄弟们！稳住，我二了，我说过来了，过来了，家人们过来了，上你妈，走，上那屋看看啊，兄弟们，上那屋。啊！我操你妈！我操你妈！我操！操你妈！我操你妈！差点没掉下去！我操你妈！我操！我操你妈！我操！操你妈的！Doufáme, že se vám tohle temnější duchařské video, o které jste si tolik psali, líbilo. Pokud ano, nezapomeňte nám dát like a odběr. Každý váš klik nás potěší. A hlavně nezapomeňte, že právě dnes už si můžete dojít na novinové stánky pro Zbrusu nové záhady života. Co se v nich dozvíte? Zkušenosti astrálního cestovatele. Jak opravdu vypadají anděle? Dále pak příběh mezi nebem a zemí, ze kterého mrazí. Co zažila americká zpěvačka v době, kdy byl její mozek prokazatelně mrtvý? Náš jedinečný časopis si můžete objednat i tak, že kliknete na odkaz pod tímto videem a objednáte si ho do poštovní schránky. No a nyní nám už nezbývá, než se zase loučit. Takže děkujeme, že jste s námi a přejeme krásné sny vám všem.